Čus, mé jméno je Marcek a já vás tam u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na 1v1, jelikož už jsme je tady ve videu dlouho neměli. A momentálně jsme tam na GC3, máme divizi 2, 13 a 15 bodů. Už jsme tam, pokud jste streamy, tak už jsme tam jednou hitnuli GCčko. Už jsme tam jednou hitnuli SSLko, ale bohužel jsem spadnul. Nedá se nic dělat. A my dneska se pokusíme získat nějaký bodíky. Zkusíme dvě, tři hry, uvidíme, jak to bude vycházet. A zkusíme něco pogrindit. Každopádně dole v popisku máte všechny moje sociální sítě, kde mě můžete sledovat, aby vám nic neuniklo. No a my jdeme na první zápas. Let's go. Pojďme na to. Exta. OK, mám o trošku víc bodů než my. Devítkový Grand Champ. OK, jdeme na to. Já jsem dneska teda ještě nehrál. Oh, to close. Zkusím hlavně ukrást ten boost. Let's go. Tady to nám docela odevzdal. Vezmu mu hlavně ty boosty, to je hrozně důležitý. Tady stejně není, takže to je asi jedno. Kupuje to. OK, ten boost bychom potřebovali. Vadí, pošetříme to 40, co máme. Neblbní, kámo, neblbní. No tak, nechoď sem. OK, mám za strach, co bude. OK, to jsem nestihoval. Dobře. OK, musíme se to dostat, trošičku dostat. A tomhle se nebudem bavit. Myslel jsem, že to stínu challengeovat, ale já jsem velký oči. Tak, kick on docela v klidu. Co to bylo jako? On myslel ten vůz a pak jako ke mně nacouval, jo. Já se poseru. To by mělo být... On to stíhá, jo? Ne, já on to chtěl otočit. Jo, vzal si ten vůz, tak já nevím kámo, on je nějaký rychlej. Vůbec to nestíhám. Ne, 15 na ne. Dobrý, stíhám to. To je v pohodě, měli bychom odkrytou bránu. Let's go. 1-1. Je to Fennec, Fennecové mají docela dost, Fennecci jsou dost celý na právě na 15, takže na to si budeme muset dát bacha. Obzvlášť při těch kickoffech. Tyba, to je bounce. Obzvlášť při těch kickoffech to bude náročný, to bude střílet. Tohle je docela v pohodě. Wow, come on, no tak, ještě jednou. To mohlo jít in, kámo, to bylo mega close. Jako ta šibenička tam mohla padnout, to šlo úplně přesně. Mířil jsem to tam, škoda. Škoda, že to nepadlo na poprvé, no. A štěstí nám vyšla ta dodáška, takže v pohodě. Ne, tohle je dobře je ta 15 prostě, no. Tady dobře počkal. Ani nemusel nic dělat, no. Já jsem to narval do něj a šlo to k nám. OK, 2-2. Pojďme znova. Opatrně, dobrý. Máme odkrytou bránu. Uf. Jako, jakmile vidím tu prázdnou, nebo vím, že tam je prázdná brána, tak vždycky se trošičku zapotím. Já myslím, že to máme dost podobně. I s váma, s mnohým. Jako, pochybuji, že někdo je ledově klidný, když má před sebou prázdnou bránu. OK, aspoň jsme ho přehodili. Tohle úplně. OK, dobrý. Kam ho vletět. Zahrajeme to safe. OK, chtěl jsem jít na pinch, ale nevyšlo to. Bál jsem se, že mi tam najede na poslední chvíli. OK, to jsem odevzdal. To je docela škoda. Už jsem myslel, že mě pojede na bump. Už jsem spanikařil, ale v pohodě. Ty kráso, tak teď jsem to 15 prohrál. Kámo, jako zkusil jsem to, no. Ty vole, tady bychom pinchnuli. To by bylo nice. Ježiši. Teď jsem úplně blbě. Jsem byl úplně ze špatné strany. 3-3? OK. Byla to na dost vyrovnaný zápas, tenhle kick byl úplně špatný. Musíme po 4 boosty, všechno nám docela pobral. Zahrám to do rohu. Pobereme aspoň ty pedy, protože jinak jsme úplně bez boostu. Co to je za touch? Co to udělal, kámo? Kámo, co to bylo za touch? Co to je? Jsi asi posral, týpek, ne? Trošku. Ty magore, ochu, tak to ne. Ty seš haluzáček, to jsem neviděl, to jsem nežral.
Ty krásu. Dobré střela. Ty vole, uf. Umřel, dobrý. Tak. Potřebuji si za velký boost. To je hovado. To je hovado, ty vole. No, nemám slov. Dobrý. Dobrý, teď jsem se soustředil, abych to vůbec dal, protože nevěděl jsem, jak na tom s boostem. Myslím, že vydrží ten supersonik a dojel by to, naštěstí to teda vyšlo. Fu, ty kickoffy mám trošku strach, jako. Já jsem na nich úplně confident na 100%. Tohle je na hovno. Vůbec to není ten boomer, který jsem chtěl dát. Nemá On dopadl přímo před to, já jsem myslel, že to stíhnu, ale nestihl jsem. To je v pohodě. To se naštěstí vysral. Yes, dobrý, vidíš, že na to pojede. Já jsem to měl docela na hovno, já jsem byl ready buď na 15 nebo že fakt stihnu přehodit. Nakonec jsem to teda stihnul, to jo. To je dobrý. Okay. To platí, co? To nám nevadí vůbec. On myslel ten boost, ještě vezmeme ten druhej, zkusíme ten gol. On tam dopadl úplně blbě, no škoda. Fake. Vezmeme to k nám. Ten bounce je docela v pohodě. Se nemusel takhle zahrávat. No, teďka mám docela strach. Jsme úplně na hovno. Dobře, zahrali jsme to s klidnou hlavou. Zahrajeme to do strany rychle, zkusíme ten boost ideálně, on jde na pinch. Dobrý, nevyšlo mu to. Dobrý, máme čas, v pohodě, vezmu to na dribble. Rozbouncujeme si to. Tak, půjde, už půjde, let's go. Ne, já jsem se úplně rozhulil, ne! They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, you just can't get into it because they would never understand. Ach jo. Prostě to tam nešlo. Tohle je úplně k hovnu. To je super. Jenom mě pozval do hry. Ne, kamo! Už jsem... ještě chvíličku. Let's go. Je to in? Ty vole. Kámo, bál jsem se ty tyčky zase. Zase jsem se bál, co se stane, kámo. Brutálně. Ale úplně zbytečný overtime. No, byl to overtime, že jo. Úplně zbytečný, jako. Tak jo, jdeme na druhou hru. Tak, co tady máme? Kme, ok? Ok, zase má o pár bodů víc. Tak jdeme o ně obrat. Kiko pro nás paráda. Máme open braničku, ale... Tak nebudu dávat ten gong, zbytečně, nebudu. Ty hajzle. Ho, to kdybychom savili. Nedáš, dostaneš. Jako já jsem tam mega váhal, já jsem hrozně čekal. No. Nechtělo se mi střílet, prostě nechtělo. Taky máš takový chvíle, ne? Ne? Ty vole, ale teďka už tě nenechám, kamaráde, ne. Už ti dám všechno, co půjde. To si píš, ale ne. Ze začátku jsem ti nechtěl dávat kiko v gól a teď jeho na tebe seru. Prostě jdeme hrát maximum. Chtěl jsem ho trošku bumpnout. Bude střílet? Ty vole, to bylo mega close. Co děláš, kámo? Já jsem to netrfil, co? Ne, je to samozřejmě tyčka, vole. A týpek měl úplně jako na háku, jako. On se myslel, že to je nahoru, nebo já nevím. To je docela free goalík. Neříkám nic. Tak, parádička. Ten boost. No tak to je na hovno. On to nedal. Tak to je ten bounce přesně, který asi týpek čekal, že se stane. To je dobrý, clearujem to. Já stopnu přímo na něj. Tak, máme velký boost, počkáme.
Počkáme, co bude. Bude flick? Teď? Fake? Teď bude? Tak až teď, ok. Tohle stíháme v pohodě, nebo zase taková raketa, takže pohodička, pohodička. Co teď? Vyjedem ho? Vyjedem ho. Ah, na start! Mě chtěl bumpnout zmít. Oh, už jde, už jde. Tu jsme něco, líčko. No! On se rozbil. On se rozbil. Ah, ne! Kurva, já jsem chtěl, aby mě bumpl a já bych získal supersony díky tomu, ale mě to rozjebalo úplně. Škoda, že jsem měl ten boost. Doufám se, že mi pomůže k tomu balonku. Ach jo. To je dobrý. Ne. Zase mě rozjebal totálně. Ten boost. Náš, paráda. To nemůžeme jít vůbec, on by to měl úplně v pohodě. To nic. No, kral ten boost. To vyjet. Tohle. On je za mnou přímo. Já jsem váhal, jestli to půjde nějak před tu bránu nebo ne. Nemůžu vůbec kam. Tohle přehodím ještě. No, to je v pohodě. Relativně stíhám to brát. No, on si počkal, on si počkal. On to půjde. Oh, nešel to jo. Tak já to půjdu. Dobrý, naštěstí to vyšlo, jsem se bál, že mě to tak rozhulí, ale v pohodě, v pohodě. 3, 2, jdeme na to, jdeme na to. Nekončíme, kamaráde. Ještě, že mi to vyšlo. Pak jsem se bál, že ten balon nějak pinch nebo něco a ujede mi to. Tyčka, tak volno. Bylo břevno, já jsem myslel, že to je in, kámo. To bylo unlucky, no. Nedá se svítit, zkusme fake. Dobrý. Nemám boost, tak v pohodě. Tak, počkáme si. On jde až dozadu. Nemusel by to dát, že? Co chybělo? Tohá je, on to dal tak špatně. Já jsem to připravil úplně na všechno, ale na tady tohle hovno fakt ne. Musíme to na ceiling. No tak. Ty vole. Počkáme. Mám ten boost ideální. Tak, a jdeme. Ne, on mě jde zabít! Spomni se. No, tak! Ach jo, ne, minutka. Jako času dost, ale musíme někam vyhrát ty gigofy, jak to v prdeli. To se nám už jako... Prostě běž in. Já jsem to zase uspěchal, to je přesně to na tom začátku, jsem nechtěl uspěchat, tak teďka jsem to uspěchal a tohle se přesně stalo. Přesně to, co jsem na začátku. Ne-a. Kámo, no tak, co to je? Ach jo, ty vole. Pojďme. Ještě je šance. Kámo, co jsi save ten magor? Co save? Kámo, nedaří se nám vůbec, teďka to vůbec nejde, ale vůbec. Jsme fake. On to čeká, jo. Hej kámo, on to čeká prostě. To je v prdeli, guys. Už není čas, no. Tak tohle asi nic.
tohle asi GG, no. Ah, nezadařilo se vůbec, jsem to posral, nevadí, no. Ok, nedá se svítit. Máme nakonec teda jednu výhru, jednu prohru. A bude nám to muset stačit. Každopádně pokud se ti video líbilo, nezapomeň napálit like, budu moc rád. No a dole v popisku máte jako vždy všechno moje nastavení, moje sociální sítě, kde mě můžete sledovat, aby vám nic neuniklo. No a to bude už pro tohle video všechno. Děkuju moc, že jste koukali a my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se a čus!